klapka, akce po druhé. Ahoj, Jaruško. Ahoj, Jaruško. Takže druhý pokus. Ano, druhý pokus. Jaruško, ahoj ještě jednou. Dovol nám, abychom ti touto krátkou cestou poděkovali za to všechno, co jsi pro nás dělala, co všechno pro nás stále děláš a věřím tomu, že i dělat budeš, co bude v tvých silách. My jsme se s Verunkou tady zhodli, že vlastně nebýt tebe a samozřejmě i našeho Martina, tak tady už dávno určitě nejsme. Ne, já už bych tady v té kooperativě nebyla, protože mám srovnání ze školení, s kým se bavím s holčinama, máme srovnání tady s havířovskýma kolektivama a není to nikde med. A strašně si ceníme toho, že vlastně ta naše skupinka, ty naše hvězdičky, že jsme prostě, že to je založené opravdu na takovém přátelském, na takové přátelské bázi, by se dalo říct, a že to je hrozně fajn, že se člověk těší i na tu poradu, i když ví, že třeba ty výsledky nejsou úplně OK, ale prostě se těší, protože se vidíme, protože se tam vidíme vždycky a je to super. Za mě teda u mě obrovský posun, když jsem si udělala přepážku, protože jsem to začala vidět zase úplně z jiné strany. I to, že se vídám s tebou v tom Petřvaldě, je pro mě strašně veliký přínos. A opravdu bychom ti chtěli ze srdce poděkovat. A stejně se nás dnes nezbavíš, stejně nám budeš... Už to neumím. Stejně nám budeš furt muset radit, protože teda za mě aspoň jsem lopata. Já za mě taky. Takže moc děkujem a už se těšíme, že si to o víkendu užijem. Ano a můžu, myslím, říct za nás obě, že tě máme moc rádi. Strašně moc rádi. Tak jo, ahoj. Zamávej. Dobrý den, já bych vám chtěla poděkovat za to, že jste byla nejlepší manažerka, jakou jsem měla. Nejlepší vedoucí. Vždycky jsem se na vás dokázala spolehnout, mohla jsem se na vás obrátit. Všechno jste mi vysvětlila, když jsem nevěděla, pomohla jste mi. A vlastně za tady tohle všechno moc děkuju. Jaruško, já jsem ti chtěla říct, že jsi absolutně nejlepší šéfka ever a chtěla jsem ti poděkovat za všechno, co jsi pro mě udělala, za všechny rady, za každou pomoc a za všechny ty facky, které jsi kvůli mě obdržela od vedení. A taky jsem se ti chtěla omluvit za všechno, co jsem měla udělat a neudělala. Zrovna jsme na večírku, teď tady přišel pan ředitel, mě vyrušil. Točím to na poslední chvíli, protože je to vystoupení z komfortní zóny pro mě, tak obratit telefon a něco říct. Nicméně, chtěla bych ti poděkovat za tvé vedení, za tvé zkušenosti, za to, že jsi vždycky tady pro mě byla, za to, že jsi perfektní profesionál, naprosto úžasný manažer, kterého já jsem v životě potkala. Děkuji ti, přeju ti do tvých dalších, protože do tvých dalších kariérních roků, hlavně klid, Jarušku. V klidu. Víc do sebe, než ven. Víc pro sebe, než pro ostatní. A víš, kdykoliv, cokoliv, jsem tady pro tebe. Tak se měj hezky a moc krát ti za všechno děkuju. Jsi naprosto famózní. Jaruško, zlatenko naše. Mám tě ráda. Ahoj, Jaruško. Když jsem nastoupila do havířovské kanceláře kooperativy a zúčastnila jsem se první, druhé, třetí porady, na konci porad se vždy oznamoval nejlepší zaměstnanec týmu. Všimla jsem si, že jsi to byla vždy ty. Dnes už, Jaruško, vím, proč to tak bylo. Bylo to pro tvé osobnostní vlastnosti a tou jsou a byly pracovitost a zodpovědnost. Když jsem se měla rozhodnout po nástupu do podnikatelské vize, pro kterého manažera bych chtěla pracovat, moc dlouho jsem o tom nepřemýšlela. Byla jsi to ty, Jaruško. Děkuji ti za podporu a za to, když jsem potřebovala s čímkoliv pomoci, vždy jsi mi byla oporou a k dispozici. Děkuji ti. Ahoj, Jaruško, zdravím tě z mého domácího prostředí i tady s Esterkou.
Zhrnout všechno do minuty není možné, jo, to už jsem se několikrát přesvědčila. Každopádně chtěla jsem říct, že díky tobě jsem v kooperativě. Já jsem neměla pojišťováky ráda, nikdy jsem pojišťovák ani být nechtěla, ale díky pár týdnům strávených s tebou se veškerý můj názor změnil. Díky tobě mám nový vzor, tím si ty. Tak jsem si říkala, že bych jednou chtěla, aby mi někdo tak volal, abych mu dokázala pomoct, vyřešit všechno a ještě, aby mi za to ten člověk poděkoval. Takže já děkuju tobě za tebe, máme tě moc rádi, buď taková, jaká jsi a vítám tě mezi námi, obchoďáky. Ještě jedna věc, nikdy ti jako manažerku nepřestanu brát, takže máš smůlu. Milá Jaruško, úkol zněl jasně. Natočit pro tebe krátké video. Tudíž já využívám této možnosti a chtěl bych ti tímto z celého srdce strašně moc a moc poděkovat. Myslím si, že to poděkování z mé strany není první ani poslední, které uslyšíš. To poděkování je za to, jaká jsi. Jaká jsi jako šéf a to, co je pro mě důležitější, to poděkování je hlavně za to, jaká jsi jako člověk. Nesmírně moc si tě vážím za tvé vlastnosti, jako je charakter, lidskost, smysl pro spravedlnost. Jako šéf jsme vždycky my u tebe byli na prvním místě, vždycky jsi za nás bojovala, a vždycky si nás ve všem podržela. To si myslím, že jsou ty věci, které dělají šéfa šéfem a hlavně člověka člověkem. Díky tobě jsem v kooperativě a já děkuju za to, že jsi mi dala šanci. Co se týká tvého rozhodnutí, já doufám, že to rozhodnutí, které si udělala, ti přinese ještě daleko více radosti, spokojenosti a štěstí. To bych ti opravdu z celého srdce přál. No a co je pro mě velice důležité, je to, že ty nekončíš, ty pokračuješ dál. A to mě těší opravdu ze všeho nejvíc. A já jenom teda doufám, že i do budoucna budu moct těžit z těch tvých zkušeností a rád. Takže ještě jednou, děkuji moc, mám tě rád, ahoj. Ahoj mami, tím, že tě znám nejvíce ze všech, i když nejvíce to je takové poměrně relevantní, ale určitě tě znám nejdéle ze všech, tak jsem si dovolil vzít slovo na závěr. Já si myslím, že moji kolegové, tvoji kolegové, naši kolegové už řekli všechno podstatné. A pro spoustu lidí si právě ty tím prototypem toho člověka s maximálně otevřeným srdcem a s nekonečnou ochotou pomáhat. Myslím si, že mnohdy až na úkor sebe, svého času, svojí energie, asi i svého zdraví. A minulost už bych teda asi nechal pomalu tímto být a začal bych se dívat dopředu, na to, co ti to vlastně přinese do plusu, do tvojí budoucnosti a co tady všechno na tebe čeká, čemu můžeš věnovat svůj čas. Tak tohle na tebe čeká. Mám nikdo neuvěří, že jsme ještě skoro nic nevypili. Ale je natáčím. Keď zně hlubce ta dívčátko, bude mě ukázat jak mačátko.